Dobrý den, jmenuji se Honza Herget a jsem z Bičku Bůl Ládví. Cirka před 10 lety jsme začali tady budovat náš areál, který teďka s 18 kurty patří mezi největší v republice, ale měli jsme hrozný problém s mládeží, s financováním trenérů a moc jsme nevěděli, jak na to. Před 5 lety se povedlo ve spolupráci s Pražským volejbalovým svazem rozjet projekt na podporu trenérů, financování v podstatě volejbalových klubů v Praze prostřednictvím grantů. A z malého v podstatě komerčního klubu jsme vyrostli mezi největší kluby s největší mládežnickou základnou. Aktuálně u nás trénuje skoro 450 dětí a kromě kroužků a v podstatě malinkatých dětí u nás trénují i holky, které skončily pátý na mistrovství světa a dobře se umisťují v českých pohárech. To znamená, není to jen o kvantitě, ale je to i o kvalitě. A jsem hrozně rád, že si toho konečně všiml jeden z kandidátů přišel s podporou klubům právě na základě členské základny a na podporu trenérů. Protože to je hrozně důležité, aby kluby jako my mohly růst, aby mohly vychovávat děti, aby mohly v podstatě budovat sportující mládež, což je podle mého názoru jeden z důležitých kroků a rolí, který by volejbalový svaz měl mít. Proto podporuji program, který představil Jirka Popelka, program, který podporuje kluby a trenéry.